Hodnotí se mi to těžko, to utkání, ale musím pogratulovat soupeři. Byl po všech stránkách lepší, kromě prvních 15 minut a zaslouženě dneska vyhrál na domácím hřišti a přehrál nás v mnoha činnostech. A myslím si, že na tom těžkém terénu, v těch povětrnostních podmínkách to zvládnul určitě lépe a zaslouženě vyhrál to utkání. Dneska jsme ten zápas odjezdili pod zadku, jak se říká. Od první minuty jsme byli velice koncentrovaný mužstvo, který jak v obraně, tak v útoku působilo velmi dobrým dojmem a líbila se nám hra vlastně celého poločasu, kdy jsme soupeře kromě první minuty nepustili do šance. Oni měli vlastně standardní situace velice nebezpečný, to jsme věděli. My jsme to dokázali ustát, uskákat, i golman v tom měl svůj přínos. Takže tohle bylo velice důležitý. No, druhý poločas jsme nastoupili ve stejném složení a pokračovali jsme v této hře. Šli jsme za vítězstvím a důrazem se nám to podařilo. Samozřejmě i tím počasím, že ten balón byl krásně trefený, ale šlo to pod golmanem. Takže jsme velice rádi, že takhle dopadlo. Tak k hodnocení zápasu si myslím, že naprosto zasloužený vítězství dneska. Prostě my jsme, když to tak řeknu, prostě my jsme ten motorlet regulérně přejeli. Prostě v nasazení, v bojovnosti a i ve fotbalovosti jsme byli o třídu vejš, než oni zasloužený vítězství pro mě. Ty jsi dneska rozhodnul, popiš tu situaci. Tam letěl odražený balon, prostě jsem na vápno a prostě na tomhle terénu ten balon udělal cokoliv, prostě tomu, a to se potvrdilo, jak jsem se soustředil jenom prostě na to trefit ten balon a trefit bránu a skončilo to gólem. Pro tebe byl tohle speciální zápas, protože jsi v motorletu dlouhá léta působil, teď máš velkou radost, jsi tam pořáváš do kabiny soupeře, jaký jsou teď ty tvoje pocity? Pocity jsou takový smíšený, protože ke konci to bylo trošku heclý, takže jsem to chtěl uklidňovat, ale samozřejmě vítězství mě těší, protože si na motorletu země nebudou dělat žádnou srandu. Před zápasem si říkal, že by si hrozně moc slavil gól, byl si mu blízko, co se tam stalo, nebo jak to vypadalo ta situace z tvého pohledu? Bylo to po rohu, já jsem měl chodit na první tyč, šel jsem tam, bylo to ale za mě, tak jsem šel před brankáře a Sláva tam hlavičkoval na bránu směrem a já jsem to ještě tečoval a golman Hoferka to velmi, velmi dobře chytil, no, škoda. Tak no, myslím, že prostě to byl bojovný zápas, protože hodně opršelo a o terén byl mokrej hodně, takže se moc kombinovat o nedalo, ale no, my prostě si myslím, že jsme chtěli víc vyhrát, no víc jsme bojovali, no víc jsme se otlačili dopředu a díky tomu jsme i vyhráli, podle mě.